Telefony LG se po nějakém čase opět alespoň částečně změní. Novým směrem bude design zaměřený na kovové materiály, což naznačuje novinkový model Zero. Výbavou sice spadá do nižší střední třídy, avšak cenovku si Zero se dovolil nastavit poměrně vysoko. Dokáže ji svým vzhledem a prémiovými materiály obhájit? Na to se pokusí odpovědět právě začínající recenze na mobilenet.cz. Vzhled telefonu LG byl v posledních 2 až 3 letech poměrně jednotný. Výrobce přišel s více oblými tvary a především přestěhoval tlačítka na zadní stranu. Originální neotřelé a jak jsme se přesvědčili, uživateli v celku dobře přijaté. Minimálně co se tlačítek týče. Z jedné trefy však nelze žít věčně a v LG vycítili, že by to chtělo změnu. Ta pozvolna přicházela s koncem roku 2015. Prémiový model V10 doprovází podobně vzorově zaměřený model Zero, který však stojí podstatně méně. LG Zero poměrně bezpečně poznáte již na první pohled. Ba co více, dokáže upoutat pozornost, i když leží něčiní na desce stolu. Za vše může vhodně zvolená kombinace stříbrné barvy s černou plochou kolem displeje a displejem samotným. Ten je totiž v samotných okrajích mírně zaoblený a navozuje tak dojem, že pokračuje až do krajů. Přechod je téměř nepatrný a boční linie tak elegantně přechází z čelní na zadní stranu. I ta je po vzhledové stránce rozhodně povedená. Chladivý kov a důraz na vystouplý prvek, ve kterém jsou združena nezbytná tlačítka a fotoaparát, jednoduše působí dobře. Výrobce si navíc dal záležet i na skutečných detailech a tak se na horní a spodní boční hraně nacházejí viditelné šroubky konstrukce telefonu. Na spodní hraně pak nechybí ani micro USB konektor spolu s 3,5 mm jack konektorem. Paměťová karta i nano SIM karta se vkládají do vlastních šuplíčků, které našly své místo na levém boku. Nechme však nyní vzhled vzhledem a vezměme si telefon do ruky. Ne vždy platí, že co dobře vypadá, je i v praxi to pravé ořechové. Zaoblení boků je rozhodně dobrou volbou, telefon do ruky padne velmi dobře. Pomáhají i rozměry, které nejsou nijak nadstandardní. Výška činí 142 mm, šířka necelých 72 mm a tloušťka je pouze 7,4 mm. Doplňuje průměrnou hmotnost 154 gramů. Ona velmi malá tloušťka má však za následek již zmíněný hrb na zadní straně. Ten rozhodně není praktický, je opravdu hodně vysoký a telefon se při položení na stůl značně kýve. Navíc je hrb i poměrně velký a při držení, alespoň osobně, překáží v umístění prstů a pohodlném uchopení telefonu. Samotný displej se LG tradičně povedl. Na úhlu příčce 5 palců operuje HD rozlišení a jemnost dosahuje 294 pixelů na palec. Barevné podání je díky IPS technologii velmi kvalitní, stejně jako pozorovací úhly či čitelnost na přímém slunci. Potěší i přítomnost dobře fungujícího čidla automatické regulace jasu. 2,5D krycí sklíčko je po stranách mírně zaoblené a mělo by být samozřejmě odolné proti poškrábání. Během testu se na displeji žádný, byť sebemenší škrábanec neobjevil. Nad displejem přijde vhod ještě informační LED dioda, která dokáže upozornit na příchozí hovor, zmeškané události či vybitou baterii. Zvolit si můžete, na co má a na co nemá upozornit, případně diodu zcela deaktivovat. Na zmeškané události upozorňuje poměrně nezvykle červeným blikáním. Po zvukové stránce jsme nečekali žádné překvapení a to se také potvrdilo. Hlasitý reproduktor se nachází na zadní straně a podává zcela průměrné výkony. Hlasitost je dostatečná a kvalita reprodukce adekvátní pro vyzvánění. Poslech hudby je proto vhodnější jen se sluchátky. Výstup skrze 3,5 mm jack konektor totiž běžného posluchače rozhodně uspokojí. V základním balení najdete do bílé barvy laděná špuntová sluchátka a pokud nejste nějak nároční, poslouží vám velmi dobře. Baterie je v LG Zero pevně integrovaná a nelze ji tedy uživatelsky vyměnit. Poměrně bídně působí její kapacita, je totiž pouhých 2070 mAh. Nejčernější obavy se nicméně nenaplnily. Telefon nevybočuje z průměru a jeden den s vámi vydrží. Respektive počítejte s nabíjením každý večer při středně náročném využívání a aktivovanou automatickou regulací jasu. Pokud budete telefon využívat aktivněji, typicky dlouhou dobu s rozsvíceným displejem, výdrž může rychle klesat a není výjimkou i nabíjení během dne, a to dvakrát. Opět však mezi dnešními smartfony nejde o nic až tak neobvyklého. Pod kapotou se LG Zero nemá příliš čím chlubit. Výrobce totiž nasadil opravdu jen základní hardware pro chod telefonu. Čtyřjádrový procesor Snapdragon 410 je dokonce doplněn pouze 1,5 GB operační pamětí. Z ní zůstává zhruba polovina volná po zapnutí telefonu.
Výkon měřený benchmarkem AnTuTu ukázal téměř 28 000 bodů. Interní paměť poskytuje 16 GB prostor, respektive reálně jde o necelých 11 GB. Avšak nechybí slot pro paměťové karty, kam lze i přesouvat nainstalované aplikace. Prostředí žádné překvapení nepřináší. Opět je nasazen operační systém Android ve verzi 5 na Lollipop s nadstavbou od LG. Ta je však aktuálně poněkud náročná a některak výkonnému telefonu občas způsobuje problémy, kdy na obvykle obyčejnou akci čekáte vteřinu či dvě. Výhodou nadstavby je bohaté nastavení. Například lištu s tlačítky si můžete nastavit dle libosti, případně nechat zcela skrýt. Nechybí odepnutí telefonu poklepáním či zabezpečení vámi zvoleného stylu poklepání. Fotoaparát na zadní straně disponuje 13 megapixelovým rozlišením, automatickým ostřením, přisvětlovací LED diodou a dostalo se i na praktické laserové ostření. Prostředí je přehledné s minimálními možnostmi nastavení. Nechybí však alespoň režim HDR či panorama. Výsledné snímky spadají do průměru. Mohly by být o něco ostřejší, na druhou stranu potěší barevnou věrností. S ubývajícím světlem vystupuje na snímcích digitální šum, ale i tak se daří pořídit solidní snímek. S ostřením velmi pomáhá již zmíněný laserový autofokus. Video je možné natáčet ve Full HD kvalitě se 30 snímky za vteřinu. Čelní kamerka má 8 megapixelů a nechybí funkce krásná tvář pro rádoby dokonalejší selfie. Konektivita telefonu není cizí a snadno si poradí i s rychlým internetem v sítích LTE, kde podporuje všechna u nás potřebná pásma, za což výrobce rozhodně chválíme. Dostalo se také na GPS z GLONASS, které zajišťuje rychlé a spolehlivé navigování. Samozřejmostí je pak přítomnost Bluetooth a Wi-Fi. Naopak se již nedostalo na NFC a telefon nenačte ani váš flash disk, neboť nepodporuje funkci USB host. Jak už to tak často bývá, vše rozhoduje cena a ta v případě LG Zero zrovna příznivá není. Aktuálně se na českém trhu pohybuje kolem hranice 6,5 tisíce korun a v tomto segmentu má konkurence velmi silné protikandidáty. Novinka jeho korejského výrobce v podstatě vše vsází na jedinou kartu, kterou je samozřejmě design. Ten se skutečně povedl a pokud chcete, aby váš telefon budil pozornost, určitě si LG Zero dejte do hledáčku. Výbava telefonu je však poněkud slabší. Na mysli máme především nějak výkonný procesor a nevelkou operační paměť. Nepotěší ani ne zcela ideálně odladěné prostředí, spíše slabší výdrž či jen průměrný fotoaparát. Jinými slovy, ve výbavě už LG Zero zaujmout nedokáže. Navíc uživatel za originální design zaplatí ústupky v ergonomii. Vystupující hrb zadní strany totiž spíše obtěžuje. Při pohledu na konkurenci by se zástupcům LG měli začít dělat vrásky na čele. Alternativou k modelu Zero totiž může být Huawei P8 Lite, který vypadá rovněž velmi stylově, ale pohodlněji se drží a má mnohem výkonnější hardware. Pokud naopak hledíte na dobrou výdrž, můžete sáhnout po Lenovo Vibe P1M a navíc ušetřit 1500 korun. Nechcete dělat ústupky od kovových materiálů, nabízí se Samsung Galaxy A5, který sice nemá výkonnější procesor, ale nabídne větší operační paměť, lépe odladěné prostředí i kvalitnější fotoaparát. Nad LG Zero se tak vyplatí přemýšlet pouze v případě, že vás uchvátí designem. Pokud chcete raději lepší výbavu či výdrž, rozhodně se poohleděte také u konkurence, kde velmi snadno získáte více muziky i za méně peněz.